spaní. Tak si tě lehce získám hrou na milování. A co když právě tahle chvíle dá nám na výběr něco jako vnitřní kompas nám určí nový směr. Já vím, je to pohledná, ale... Má šukavý oči. Cože má? Že má šukavý oči, to... Já myslím, že mi to vysvětlovat nemusí, že moc dobře vím, co to znamená. A co já? Já je nemám. No tak ty máš spoustu jiných předností, kvůli kterým jsi přítě vzal. Takže ženská mě prostě nemá ráda. Nechápu proč. Nezačínej zase, vždyť víš, že ji znám od střední školy. Je to jediný opravdový kamarád, který mě zůstal. Mám jenom jí a tebe pochopitelně. Zapomíná si tu syfilis. No tak ty si vůbec nerozumíš s Viktorem. A já zase s Evou. A my dva si přitom rozumíme líc než dobře. No, na tom asi něco bude. Já si třeba nedovedu představit, jak si to někde s Evou rozdáváš. Proboha, proč by si něco takového teď představovala? Já nevím, tak mě to napadlo. Musí to vypadat jako když kudlánka požírá samečka. Studovala estetiku. Já nejsem tak blbá, jak si všichni myslíte. A co na mě zveš? Udělal jsem ti snad něco. To teda udělal. Ty si ještě budeš divit, co všechno jsem mi udělal. Ale víš co, ty bys neměla pít, lese ti to na mozek. Já nejsem blázen. Ty holku, zvíš příjem. Tak se mi táhnu jak bůra ze světa. Vlastní kosov. Začnu takhle s tím svým tát a táhnu se za ní. Jsem z toho zoufalej. Tak povídám. To nejsi jediná. Viktore, co to znamená? Jestli to dítě nemá s tebou, tak musí s někým jiným, to je úplně evidentní. Ne. Něco takového by mě Alenka nikdy neudělala. Marie taky porodila Ježíška a přitom zůstala fakt. S někým jiným. Čeká s ním dítě a já si to nemám tak brát? Nestačíš jí, no tak si hledá náhradu a je jedno, jestli ta náhrada je jedna nebo jich je pět, protože všechny ty další náhrady stejně nejsou náhrady za náhradu, protože jen a jen za to. Ale co má sakra syndrom vyhoření společního z neměrou výhledy? S tím to máš, ty děko. Viktore, přestaň se ke mně takhle chovat. Já, synu drahá, pozitivní těhotenský testy musí házet do moře. Zbavíš se důkazů? Mělo to být překvapení, já ty jsem celý pokazil. Tak jsem koukal. Tak jde, to nemusíš tady. Eva děti mít nemůže. Kolik jich do prdele bylo, že ty se koukal říci, kdo to byl? Ty si se stydíš, Alenko, můžeš mi to třeba tušet? Do prdele, o já chci vědět, s kým píchala moje žena, ne, já ti to počtu. A je to důležitý. Co? A to jméno, nebo jména, když ti bylo víc, není jedno, s kým to má. To by je možná, ale mě to enormně zajímá. Okamžitě mě řekl, s tím vším si nasazoval parovi. Jak tě to neřekneš, bude pítat. Hej, pítel zase. Mrkvolí se přece házejí do moře. Pítě se záleží, nebo ne? Mě to musí říct, jinak bude pita. Viktore, prosím tě, nechtěj to po mně. Zničila bych tím život ještě dalším lidem. A tím co ty, zničíš ten můj rok. Ty seš ale velkou sám. A taky ne, když ti to nechci říct, ne. Před chvilkou se vzdal. Ty se vrátí do děje. No prosím, pitu je dole dost. Viktore, pokud jich to ještě víc, věř mi. Počkat. To znamená, že je to někdo, koho znám. Někdo z divadla. No to, no jasně, boháč, ty budeš mít dítě s boháčem, s tím dobytkem, který krátí jednu z borisku za druhou a přijde si srýtá na košili. Hotovost! To je boháč. To je náš kolísák. Od začátku si na ní brousí zuby a ona je tak blbá, že mu vždycky skočí na ty jeho postpubertální megakeci. Viktore, přestaň se mě konečně dělat dementa! Já nejsem žádný hej nebo počkej!
Já mám také vysokou školu a taky rozumím umění. Možná mnohem víc než ty, protože já jsem magistra estetiky. No, tak tím bych se tolik nechlubil. Co to tady sakra hraješ? Vyhodili tě z medicíny, ale ty ses nedal. A všem se strašným způsobem on skill. Prodáváš plišový nemoci po internetu. A klobou malo. Aspoň dělám něco, čemu rozumím. Jsem doktor, tak prodávám nemoci. Jediný estetický problém, který ty jsi schopná vyřešit, se pohybuje na úrovni toho, jaký pásek si máš jít černým kozačkám. A co ty? Ty jsi hodně pitomej, už ani nejsi schopný dát si pozor. Cože? Na to nečumíš. Ty hajzo! Viktore, neho, já si ho zabiju sama! Neříkej mi, miláčku, nebo se pobliju! Podlej sem! Ty už rok šoustáš za mými zády s tímhle tragédem antických rozměrů. Co to první? Bylo vůbec moje? A nebo tady toho vody vkůrta? Bylo tvoje. Jak si s tím můžeš být tak jistá? Bylo tvoje, Viktore. Jak to takhle můžeš tvrdit? A co když ten vítězný sprinter byl reprezentant tady té znepřátelné země? Viktore, bylo tvoje, jasný? A ono je to jedno. Dítě nám umřelo a to, co se narodí, mě tati říkat nebude. Kam jdeš? Dolu! Profitel! Ne, promiň vrtku! Díru do týhle první lodi! Rož ho budeš mluvit. No teď jim budu říkat, aby si jim manželům nebalili kufry, ale nechali je, aby si je zabalili sami, protože to bude pro ně daleko větší trest. My tu přípneme. Nikdy nás tu nenajdou, protože nám nefunguje telegraf. Ještě, že jsem pátý třídě čet, povinně Robinsona. Život na pustým ostrově krutý. Viktore, ty jsi pil? Ne, s alkoholem se teď musí šetřit. Rozbil se totiž telegraf. Kdo ví, jak tady budeme trčet, když nás objeví ta pobřežní hlídka. Halo, můj pití mu kamene, prosím, zachraň nás tady. Ty zhulil. Co bíš, piráte? Moje žena už si to rok rozdává za mými zády s manželem i nejlepší kamarádky. Není to posrání? Jo. Víš, co jsi? Jsi podlá zemihe, kterou jsem si léta vzal na těchto prsou. Ale toho Bohdá nebude, aby český král z boje utíkal. Já si tykám s Miroslavem Donutilem. Ale holčičko, je to tak? Já si tykám s Miroslavem Donutilem! Oddání před Bohem, dokud nás smrt, nerozdělí. Jen ať si táhnou, ať si táhnou od těch příčných věcí, čemu nepotřebujeme. My se obejdeme bez nich. Olenko, prosím tě, vrát se ke mně, nemůžu bez tebe žít, nedovolím si bez tebe život představit, skočím do moře! Prosím tě, neponižuj se, přece by si nechtěl žít s někým, pro koho je svatá trojice, pásek a velká botičky. Jo, tam se mu rozeplakal, bo ty, stačila si ho do pusu a já se to mluvit. Jak typické. Vykouřila bys i trubku od zábrany, jen kdyby si pochválila účes. Dělali jsme si ho spolu! Já myslím, že to všichni už ví, nemusíš tak řvát. Já nechci, aby se historie opakovala. Už jednou jsem se těšila na to, že budu matka. Víš, jaký to je? Však to je nosit v sobě živý, zdravý dítě a pak o něj bude pár minut přijít? Ale no, ty si... Nevíš! Jak bys to taky mohl vědět? Já jsem z toho doteďka nespamatovala. A ty mě přesto budeš knutit, abych se znovu tentokrát kvůli tomu vystavila dalšímu riziku. Ale no, ty jsi o žádný dítě nepřišla, tak buďte laskavá a přestaň jebat takovanýho kluka. Co jsi udělala? To ti neřeknu. To mě teda řekne. Ne. Tenkrát, jak jsi byl v Anglii. Přestaň si to slyšet od ní. Ne. Co jsi dělala s našim dítětem? Jak mě to neřekne, že tě zabiju? Viktore, zešílel jsi. Nechte nás, to je jenom mezi mnou a mojí ženou. Tak se pot. Bez mrknutí oka, tomu věř. Ty bastie! Ty vrátky zůl! Prosím tě,
toho! Ty taky nejlepší kamarádka se bude zastávat takový zlomky. Ty tvý nastávající. Ujišťuju vás, že vám s rozvodem nebudu dělat žádný problém. Nechtěla jsem vám zkazit dovolenou. Hovna dovolenou! Život se vám zkazil! S tebou nikam nepůjdu. Proč? Rozmyslel jsem si to. Ale my jsme si slíbili. Ale je mi jedno, co jsme si slíbili. A proč tohle říkáš? Já nevím, jak jsme si mohli myslet, že tohle někam povede. Že nějak tak bude mít nějakou perspektivu, prostě jsme se... Ne, nech toho! Přestaň, já už nechci nic slyšet! A já jsem si vždycky myslel, že my dva si nebudeme rozumět. Že jako, že si nebude mít o čem povídat. Ale ty ani nevíš, jak jsem rád, že jsem se spletl. Ironí osudu je, že jí miluju ženu, jenže ne moji. Oběma nohama v pořádným průseru, teď bohužel na jedné lodi. Ta situace prekérní, komedie střídá, je to prostě dovolená. Za všechny prachy, nic není konkrétní, všechno je jinak. Já ty jo, a ona taky. A než by se tu opíjet sám, je lepší se opíjet ve dvou. A nežli se tím trápit, drahý příteli, je lepší kotvy zvednout. Nějak tu dovolenou už tady spolu doplepem, i když to v prozovkách je pěkná psina. Pro každé případy mám s sebou, drahý příteli, ještě další vládu.